Dobrý den, tady Václav Ocásek. V srpnu je důležité se zaměřit na termoregulaci našeho organismu. Teď se spolu naučíme postupy, které nám tomuto účelu budou sloužit. V srpnu je léto a jsou i vysoké teploty, takže je potřeba náš organismus ochlazovat. A to podle čínské medicíny je spojeno s našimi ledvinami a elementem voda, protože voda nás ochlazuje, oheň naopak zvyšuje teplotu v našem organismu. A právě s elementem voda jsou spojené podle čínské medicíny naše ledviny. Takže se zaměříme právě na ně. Začneme tak, že ledviny aktivujeme, si protřeme lehce dlaně a potom si bedra a oblast, kde máme ledviny, takhle proklepáváme. Nyní ještě ukážu, jak ze zádu, jak proklepáváme naše bedra a ledviny. Tak to proklepáváme nahoru a dolů. A poté přistoupíme k další fázi. Poté, až se proklepeme a tím je aktivujeme, tak použijeme jako mentální techniku, kdy si zavřeme oči a představíme si v celém našem těle vodu, jak v našem těle se nachází taková čistá, průzračná, chladná voda a procitujeme to. Vnímáme v našem těle takovou chladivou, průzračnou vodu. Ta voda se dostává do každé buňky našeho těla. Cvičíme 1 až 2 minuty, nebo pokud je nám to příjemné, i déle. A poté opět opakujeme ten samý postup. Promneme dlaně, proklepeme si oblast beder i ledvin, a opět zase 1, 2 minuty nebo déle si představíme v našem těle průzračnou čistou vodu, která nás ochlazuje. A tento postup bychom měli opakovat alespoň 3x. Výborné také k regulaci naší teploty a ochlazování slouží dechové cviky. Jinak pokud máme v létě třeba chladnější počasí nebo je větší vlhko, tak tam je důležité aktivovat i oheň v našem organismu, a to pomocí následujícího cvičení. Cvik provedeme tak, že použijeme naše malíčky, které takhle jakoby do sebe chytneme, jakoby zahákneme, a až je zahákneme, tak se takhle dáme do našeho klína. Nyní zavřeme oči a naše pozornost je na našich malíčkách. To znamená, že vnímáme, jak se ty malíčky dotýkají navzájem, vnímáme ty pocity, které tam vznikají. Díky tomu, že je tam naše pozornost, tak díky tomu ten cvik má větší účinnost, než když bychom to provedli pouze jenom na fyzické rovině. Takže je nutné do toho zapojit i naší mentální složku, že vnímáme pocity v našich malíčcích, jak se navzájem dotýkají. Výborně, můžeme otevírat oči, na chvíli rozpojíme malíčky, trošku takhle rozhýbeme prsty, několikrát to takhle provedeme. Tak, výborně, a můžeme zopakovat opět, takhle chytneme o sebe malíčky, zahákneme, položíme si je takhle do klína. Zavřeme oči a vnímáme pocity v našich malíčcích. Nejlepší je, když se dotýkají pouze malíčky a ostatní prsty se těch malíčků nedotýkají. A opět věnujeme pozornost pocitům, které máme v malíčkách. Tohle tady byly cviky na měsíc srpen, kdy je důležité se zaměřit na termoregulaci organismu. Tak vám přeji, ať vám tyto cviky jsou prospěšné, a
Mějte se pěkně a budu se zase těšit u nějakého dalšího videa.